Vítám vás, vážení, u dalšího videa na kanále Frajer, tentokrát je ze série Fraditu opět. Já vám ale chci ještě předem strašně moc poděkovat za vaši podporu a chtěl bych vás také požádat, abyste si zkontrolovali, zda u mě pořád máte ještě odběr, protože YouTube si tenhle týden trošičku pohrával s mými odběry a dejme tomu, že asi během 20 minut, co jsem tak spozoroval osobně, tak mi to z 42 spadlo na 33. A teď se mi to zase vrátilo zpátky na 41, takže zkuste zkontrolovat, jestli vám to náhodou nespadlo nějak ten odběr, jestli ho u mě stále máte a pokud ne, tak určitě klikněte a případně i na zvoneček u videí, která se vám líbí, nebo také na vše, aby vám neuteklo žádné jiné videjko. My se spolu dneska také podíváme na Reddit, který vlastně se bude kompenzovat z obrázky jídel, takže já doufám, že vám bude vesmírně chutnat, tak jako mě. Takže určitě si nezapomeň sebou vzít pití, něco dobrého k snědku a můžeme začít. Videem provází Frajer. Jako první obrázek tady máme nějaké papričky, to tak vypadá. Takové special upravené. A musím říct, že se mi totálně zbíhají sliny, protože já mám papričky osobně rád. A tyhle vypadají dost chutně. Nejspíš budou pečené, co se týče jídel, nejsem úplný znalec, každopádně zbíhají se myslí jenom při pohledu na tomhle a musím říct, že bych si to schutí a i dal. Jestli už jste to ale někdo z vás měli, určitě mi to napište do komentářů, jo, abych věděl trošku víc, jak to chutná. Tak určitě to bude chutnat jako paprika, že jo, nečekaně. Ale tohle vypadá trošičku upravené s tím, že tam asi bude, nevím, jestli je to něčím jako takhle upravené, jestli to jsou kusy masa, jak kdyby, nebo další papriky, netuším si typnout úplně přesně, co to je. Nicméně, jdeme dál. Hamburger, jasně, hambáče, to je ta topovka, že dneska jsou trendy ty hamburgery a tohle vypadá úplně wow. Tohle fakt vypadá úplně wow. To bych si hned dal, hned jak to takhle ten borec fakt drží v té ruce, tak bych si, chápeš, úplně bych se do toho zakousl, bylo úplně to křupání, už si to představuji, kurně, já mám hlad. Jako nevím jak vy, ale já mám tady piškotky a vzadu bych měl mít ještě čokoládku, takže já si za chvilku asi něco dobrého dám, protože já to nevydržím. Já to fakt nevydržím. Nicméně, hamburgery jsou trendy, všichni je znají, takže asi tak, no. Jako dal bych si, nebudu lhát. Pokud vy máte chuť na hambáče, nebo máte rádi hambáče, určitě dejte like. Pizza, jasně, domácí pici jsou výborné. Tady sousedka od vedle dělá výborné pici domácí, takže vždycky, když donese, tak je to úplně chuťovka. A musím říct, že sám bych chtěl někdy zkusit podobnou pizzu doma, jo, většinou teda si nechám nechávám si dovážet, ale měl jsem už i domácí a tahle vypadá fakt lahodně, úplně fakt, tady jde vidět, že to těsto je fakt vypečené, jak by mělo, takže je fakt jako paráda, salámek, že jo, sírek, tomatovou omáčka, jako fakt topovka a vypadá to fakt solidně, chutně. Dortičky, jasně, něco sladkého může být. Jo, ty sušenky tady nahoře, vypadá to fakt solidně, vypadá to hodně dobře. Hodně dobře to vypadá. Dal bych si ten kousek, už tady pro mě i připravili, dívejte se, jak jsou hodně, jo, oni prostě na mě myslí, no jo. Ne, fakt vypadá to úplně parádně, ty sušenky fakt nahoře, ta šláčka, ten. Dal bych si. Nebudu vám lhát, nebudu. Tohle vypadá na kousky opečených brambor. Možná, že jsou to kousky kuřecího masa, ale já si spíš za mě myslím, že to jsou brambory opečené. Také ty grilované, nebo grilované, ty na panvičce opečené, víte, jak to myslím. Jo, že se to hodí prostě na panvičku a trošku si to opeče. To vypadá celkem fakt dobře. Dal bych si to. Ještě nějakou přílohu k tomu a nice. A vypadá to fakt chutně. Do zlatova pečené. Jo. Jako takhle. To, že nevím moc o vaření, ještě neznamená, že nevím, že se na pánvičce nepeče, ale víte, jak to myslím. Jo.
Na palivišce se samozřejmě smaží, já to vím, ale já to myslím jako takhle. Jo, že to je, říká se, že není to do zlatova smažené, je to do zlatova pečené. Jako možná, že se říká smažené, jo. Nevím, jak u vás v Čechách, u nás na Moravě prostě se říká hlavně pečené do zlatova, takže nevím, nevím. Když tak, mě můžete opravit, ale shodneme se na jednom, vypadá to dobře. To ne žena. To ne žena. Jo, takhle. Vajíčka, omáčka. Vypadá to dobře. Nedal bych si upřímně tady toto možná ty vajíčka, to bych si asi dal. Určitě by mě zajímalo, jak to chutná, to jo, ale že bych to snědl, to asi ne, tohle není úplně moje kuchyně, ale vypadá to dobře. Jo, je to takové chutné, je to zajímavé, takže asi bych si to jako určitě dal. No, tak jako, tohle bude nejspíše asi z Francie, bych tak řekl. A tam jako jsou ty bagety, celkově tam jsou proslulé, tam fakt. Pokud chcete mít bagetu dobře propečenou křupavou, doporučuji Francii. A tohle je speciálně upravené a vypadá to výborně. Fakt výborně to vypadá. Nemůžu říct negativní slovo. Hned bych se do toho zakousal okamžitě, protože ten sýr už jenom jak si tu natahuje. To prostě. Oh. Chápete mě? Chápete? To vypadá prostě bombově. Super. Hned bych se zakousal. I hned bych se zakousal. To ne, že ne. I hned bych se prostě do toho zakousal. To je prostě úplně chutné. Omluvte mě, jestli vám dělám chutě, ale No jasný. O tomhle tady před chvíli jsem mluvil, že jo, prostě bagetky plněné, ještě takové kuřecí masičko grilované. To je prostě mňam, normálně bych. Jo, to je přesně ono. To je přesně ono, vážně. To je ono. Mňam. Víte co, já si to jdu objednat, uvidíme se u dalšího obrázku, jo? Tak jo, tohle je tortilla, tohle poznám, to těsto prostě poznám, a tortily jsou úžasné. My jsme si třeba s kamarádem, a teď to bude vyznívat blbě, ale u nemocnice byl fakt dobrý podnik, který dělal dobré tortily, v našem městě teda, tady okresním, a musím říct, že teda fakt jako paráda, jo? Tortily jsou fakt výborné, a ještě jsem nenarazil na tortilu, která by mi nechutnala. Za můj život, musím zaklepat, jsem nenarazil ani na jednu nechutnou tortilu. Všechny byly úplně úžasné a chutnaly výborně, byly šťavnaté, spousta šťávy, maso nebylo moc suché. Fakt jako dobré. Tortily jsou fakt dobré jídlo. Hodně dobré. Dorty, ta kočka jako... jo, ta kočka jako mluví za vše, jako taky bych si dal. Tohle vypadá něco ve stylu Marlenky, ale jako tež. Dal bych si kousek, určitě ano, sice by to asi podle mě bylo sladké, já jsem teda sladké v poslední dobu omezil, proto teďka žeru piškoty a vzadu mám čokoládu a lepší. Jo, ale úplně v pohodě, jako dal bych si to v klidu, já nevidím nic špatného na tom, jako fakt ta kočka, tam mluví za vše, prostě večer se sejdeme a dáme si ten kus tortu, jako tady se nemáme o čem bavit, to je v pohodě, jdeme dál. Další pizza domácí, tentokrát i s bazalkou. Vypadá dobře, taková nadýchaná, vypadá hodně dobře, už je i nakrájená, takže stačilo by si, jak ve Willy Wonkovi, kadlíka továrna na čokoládu do té televize vytáhnout a dát si prostě, chápeš, úplně mňam, dal bych si. No jo, pizza je každá dobrá, ještě jsem nenarazil na pizzu, která by nebyla dobrá. Jo, jedna mi vyloženě, ne že nechutná, ale nemusí mi, a nejspíš bych si ani neobjednal, kdybych nemusel. Tak je pizza Hawaii. Možná teď někoho urazím, ale fakt já zrovna třeba Hawaii nemusím. Protože ovoce a pizza mi moc do sebe jako nejdou, ale to je čistě věc chuti a názoru. Já třeba jedinou pizzu, co fakt kdybych nemusel, tak si nedám, tak je Hawaii, jinak ostatní pizzy můžu. Ale Hawaii zrovna ne, ale tahle vypadá dobře. Tahle vypadá hodně dobře. Těsto ve tvaru ješku? A nebo jsou to spíš
Dinosauři nějací. Do prčic. Stegosauři tuším. Jo, stegosauři. Hodně dobře. Spíš to vypadá jako ježek, ale hádám, že to je něco ve stylu stegosaura možná aj. Každopádně fakt jako... Tohle vypadá hodně zajímavě. Jo, tady to vidím. Je to stegosaurus. Je to těsto ve tvaru stegosaura. Takže opravdu se to povedlo. To vypadá fakt dobře a dal bych si to aj. Sice možná bych to nechal aj na výstavu, ale takhle. Třeba příklad, přijeli by děcka nebo něco, tak kdybych jim měl nabídnout tohle, tak jako já si myslím, že úplně parádní, víš co, je paráda dostat jídlo ve tvaru třeba oblíbených postaviček z filmů nebo různých reálných postav, které kdysi žili, jako třeba tady dinosauři, jo, viděl jsem toho plno, takže fakt jako dobrý, dobře zpracované a vypadá to chutně, Bůh ví, čím je to plněné, ale musí to být určitě dobré, dal bych si to. Běžte už s těma bagetama někam, jo, běžte už solidně někde. Ne, chutně jako, jo, sýr zase tady to nebudu moc komentovat, protože je to vesměs jedno a to samé. Spousta masa, sýru, jo, rajčatové omáčky, křupavá bagetka z Francie. Nic víc nepotřebuješ, jenom dobrou chuť. Jasně, tohle vypadá na asijskou, možná i čínskou, tu je tady rýže každopádně. Nicméně dal bych si to. Dal bych si to, protože už od pohledu to vypadá dobře a já mám rád taková jídla, takže jo. Dal bych si to bez kompromisu, vypadá to krásně dobře. A pokud někdo zrovna z vás teďka jí něco podobného, tak přeji dobrou chuť, samozřejmě. Další dorčiček, něco ve stylu krtka nebo chlupatého něčeho, nechci ani říkat. Každopádně vypadá to zajímavě. Vypadá to hodně zajímavě. Krásné zpracování, určitě dobré i sladké. A jo, tohle vypadá fakt dobře. Dobře to vypadá. Dal bych si kousek, abych okoštoval, jak to vůbec chutná, protože už od pohledu to vypadá zajímavě. Takže bohu ví, jak by to bylo na tom mají chuťově, ale fakt jako dal bych si to. Dal bych si to, určitě bych si to dal. Takže jo lidi, tohle by bylo z tohle videa všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, případně odběr, nějaký hezký komentík. No a já se na vás budu těšit opět příště. Takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát zvoneček a už ti žádné další videjko neuteče. A ještě jednou prosím, zkontrolujte, zdali u mě pořád máte ještě odběr a pokud ne, tak určitě naute. Ale hlavně zjedete to mezi přáteli, protože si myslím, že všichni si zaslouží tak zasloužené jídlo. Takže jo, já se budu na vás těšit opět v dalším videu. Zatím se mějte a čus.